Dobrý den, vážení spoluobčané. Stojíme na březích řeky Vltavy, kde nám za několik dnů začnou oslavy takzvaných dnů Kralup nad Vltavou. A já tady stojím proto, abych vás na tyto dny pozval, abyste přišli v hojném počtu na atrakce a programy, které jsme pro vás připravili. Dny Kralup nad Vltavou vznikly před několika lety a je to vlastně do dneška taková prezentace našeho města, organizací, které v městě jsou, a různých kulturních a sportovních klubů. Každým rokem jsou hojně navštěvovány občany a každým rokem také máme objednáno dobré počasí. Letos jsme učinili to samé a doufáme, že nám to opět vyjde. Do Kralup k nám v tu dobu zavítají nejenom vaši spoluobčané, ale i lidé z širokého okolí. Dokonce k nám jezdí i partnerské organizace z našich měst, sportovci z těchto měst a vůbec lidé, kteří do Kralup jezdí rádi a kteří mají naše město v oblibě. Já doufám, že se nám letošní ročník Kralup nad Vltavou také vyvede a znovu opakuji, srdečně vás na ně zvu. Za pár dní nás Kralupáky čekají městské slavnosti Dny Kralup nad Vltavou. K mikrofonu jsem si pozvala Lenku Cízlerovou, která celou akci organizuje, a moje první otázka bude směřovat k zahájení Dnů Kralup, které bude letos netradiční. Takže Leni, tradiční akce v netradičním pojetí a netradiční zahájení, v čem bude jiná? Letošní zahájení se bude odehrávat v Domu pečovatelské služby na Cukrovaru a program je bohatý, opravdu bohatý, začíná se již od 15.00. Vystoupí tam děti z mateřské školky, ze základní škol, ale i zájmových útvarů. Zapojí se i sami obyvatelé DPSky, připravena pro ně olympiáda nebo hra petang a samozřejmě chybět nebude ani hudební vystoupení, obědnání a vystoupí trosečníci, minichor kralupský. Tak to by bylo k zahájení, které proběhne ve středu, bude to tady v Domu seniorů a zveme tam celou veřejnost kralupskou i nekralupskou. A teď mi řekni něco k hudebním programům, co nás čeká z kultury, jaké budou koncerty. Ve čtvrtek se můžeme těšit na Čaj o páté, je to program k poslechu, k tanci, posezení, příjemné posezení v ametistové čajovně, zahraje nám skupina Kosých bratrů, tak to je takový od 17 hodin, kde opravdu jako přijdou, mohou si přijít lidé i porelaxovat. Pátek tradičně Oldies Party v Loděnice Kotva zahraje Viktor Volianský, myslím si, že o zábavu bude postaráno. V sobotu se můžeme těšit na Kralupský hudební festival, během kterého vystoupí skupina Plavci s Honzou Vančurou. Těšit se můžeme i na reggae Kokomany. Kralupská skupina Exit 18 vystoupí a hřebem večera bude asi České srdce a následovat bude skupina Premiér. Dny Kralup se letos můžou nově užít vlastně i plavci, kteří budou soutěžit v závodu Kralupský kilometr. O co přesně v tomto závodu půjde? Tak soutěž je určitě pro všechny, řekla bych pro všechny zdatný plavce a trošku i otužilé plavce, protože předpokládáme, že ta voda bude ještě poměrně chladná, jestli to počasí bude tak, jak je dosud. A plave se opravdu 1000 metrů, plave se od bývalého chvatěruského železničního mostu, dnes už jsou pouze pilíře a cíl je v Loděnici Kotva. Výborně, a to bude v sobotu, pokud se nemýlím? Nedělní program je to. Je to nedělní program, takže v neděli od 9. června od 10 hodin v Loděnici Kotva. Jedna ze tří akcí je i Strongman 2013, je to exibiční soutěž silových mužů, vystoupí tam i silné ženy, takže také zvu, a je to opět v neděli od 10 hodin na břehu, na pravém břehu Vltavy pod mostem TGM. A třetí akcí, opět exibiční vystoupení bikerů, mladých kluků, ale i závodníků z celé České republiky, bude to opět mezi Loděnicí a mostem na pravém břehu Vltavy. Budou to ukázky různých exibicí na kole, skákání do velkých airbagů a odvážní starší 18 let si to v odpoledních hodinách mohou taky vyzkoušet. A na co se nejvíc těšíš ty letos? No já určitě teda jsem favoritem Kralupského hudebního festivalu, takže na to se těším. A samozřejmě i na naše zahraniční hosty, který se pravidelně každým rokem zúčastňují, takže máme partnerství s Henningsdorfem německým, Henningsdorfem slovenským Komárem, srbským Šabacem a francouzským městem Banyuls-sur-Mer, takže určitě i na ty se těším. I my se těšíme na Dny Kralup a na hosty a také na vás. Společně se tam uvidíme. Mějte se moc hezky a naschledanou.